picture. Si to teda už vidíte, já jako nevím, ale tady s tím mám hejbu. Co to jde vidět? Ne, furt to nejde. Ale guys, já nevím, proč to nejde. Ale... Co to jde? Nemáš moda, ale kámo, furt mi to nejde. Čau Davide, kámo, nejde mi stream, nejde mi obrazovka, takže... Nevíte, proč to furt nejde? Já to tady ukazuju, že to jde vidět. Hele, to je normální program. Ten se to seká, seká se to, jde vidět obrazovka, ale úplně se to seká. No já tam dávám obrazovku, ale vám to nejde vidět a já to tam vidím, jo? Takže já to tam prostě vidím, že tam vidím tu obrazovku, jo? Ale s těma to nějak nejde a já nevím proč. Takže... Já si tady něco dám. OBC Studio. Pomoc. No to tam mám, Davide. Já to tam mám, ale vy to nevidíte. Já to tam mám. Takže jako je to divný, Davide. Já vím, já tady si můžu i hýbat, jak chci. Ale ta druhá tam prostě není. A? Tak co už? Furt to nejde vidět, jo? Už to nevidět! Jo! Tak už jsem to vyřešil. Dobře, dobře. Ještě chat by to chtěl, takže udělám takovou věc. Já musím vidět ten chat, že já jsem dobrý. Počkejte chvilku toho. A já si vás zmenším. Dobře. Tak půjdeme třeba streamovat Roblox. Dáme jako i David Hova. Jo, Davide, já vím, jo. Jde mi to nějak zvířit? Ne, ty vole. Ej, nevíte teď? Trošku jako chat tady potřebuji. Já nevím, jak to tady udělat. To začne takhle scrollovat dolů. Takže ještě něco uděláme. Já nevím, nastavit UPC. Jdeme nastavit... Co dělám, vole? Já... OBC. Dáš. No. Mně to bylo takhle potřebné.
Takže počkejte, asi to taky vidíte. Ano, už mám své boostery, mi strašně dlouho. Ano, nebojte, už se na to připravuji, už to tady mám úplně krásně rozdělené, jak můžete vidět. Ale měl jsem takový problém. Chtěl jsem, víte, jak máte na Twitchi prostě. Já budu streamovat totiž na YouTube, aby jsme začali takhle. Já budu streamovat na YouTube, protože mi to tam prostě přijde lepší a nemám se tím důvod chodit na Twitch, protože na YouTube aspoň budou nějaký lidi a pohoda, víte co. No, ale měl jsem takový problém, že jsem tam chtěl jakoby mít ten chat průhledný, vidíte, jak má krásně průhledný. No a chtěl jsem mít takhle průhledný, jenomže to nešlo, protože ten YouTube chat je jakoby sám o sobě bílej, že jo, prostě. No a takže, tady se nám nabízí otázka, jak udělat, aby jsem měl takhle krásně průhledný chat. A nebo i prostě i třeba tohle, že jo. Takže jak to uděláme? Uděláme to tak, že my si na YouTube půjčíme nějaký chat, dám si otevřít chat v novém okně. Aha. OK, guys, tak asi už to mám, já nevím. Tenhle týpek to tak má, takže... Ne, don't hate me, že prostě já to tady nastavuju podle youtubera. Jo. Já to tam prostě nemám, nebo mám. Chat v novém okně, ukažte. Tak, a já se to tam... Wow. A, takhle. Musím takhle na vás koukat, jo? Ještě si to možná takhle, jakože scrollnu. Tak. Ještě možná jako takhle, že by se... Tak. Lidi, noce je líbré. Píšu vám tady takovou věc. Tak. Tak jdeme teda na to. Já jsem debil, fakt, já jsem... A já myslím, že mi to tam zůstane, a teď jsem mám zase vypočet, takže jako... Já nic. Reklamu, tady jsme vidět reklamu, historku, tak co už, stačí nezalokovali PC. Takže čau lidi, vysíláme na, tady na počítači, takže no dobrý, já musím tady vědět, já tady mám ty dvě. Takže čau lidi. Tak. Jdeme hrát zombie dash nebo... No jako můžeme. Můžeme. Ale já možná teď půjdu Minecraft, já nevím. Já teď asi... Ne, já teď půjdu... Já nevím, co teď půjdu. Co když teď zapnu Roblox? Bude tam furt ten chat, já nevím. Zapínej se. No to je dobře, že nemám lagy. Tak dobrý kam. No ne jako u tamtoho streamu, kdy jsem streamoval přes Hangnout. To se jako laguje v něco. Tak. Můžete všichni pojďte na Roblox. A já vás všechny jako tady pošlu, teda tyhle, pozvu do party. Já nejsem mlíko. Ty jsi mlíko. A všechno vás musím říkat portovat. Pozvu do party. A tak chápeš. A zahrajeme si třeba jailbreak, nebo nějaký tyhle věci. Chceme upgrade Roblox, takže... Jo, tak všechno mi přeju nejlepší. Že má brache na rozky. Všechno mu přeju, Davide, okej. Okay.
Tak mě sveze šlambem, to je dobře. Já jsem tady ta celebrita. Ne, já nejsem celebrita. Když tam můžete to i sdílet jako všude, jo, takže to sdílejte. Jo, sdílejte to, říkám to, sdílejte to. Jo, sdílejte to, takže, ok. Jo, budu volat třeba přes Skype, můžem všichni, Jivr má Skype, Davide, ty máš Skype. Gáš, počkat. A teď tam musím dát i tohle. A ticho, nechci to verifikovat. Dobrý, máme to takhle. Jo, tak Jivre, půjdem na Skype a já vás tam... Počkej, já se vám dám takhle sem. Ty vole. Tak. Kluci, pojďte na Skype, pojďte, pojďte. A já vás všechny takhle vám dám vám do skupiny. První zavolám Jivrovi a pak půjde, pak ještě pozvu Davida a půjde volat a všichni půjdeme na Roblox, jo. Můžeme takhle. Takže jako dobrý. Takže. Už mi tam něco. A už mi někdo volá. Tak, zavoláme Jivrovi. Zvedni to, Jivre. No, čau, čau. To bylo na syn. Teba, já mám tam zase play svůj stream. Já ho budu na syn. Hele, já budu vzdělat všechny, je tam ne. Když tak, Davide, vypni si ten stream, já ho tam slyším, jo, takže... Já se ho teďka vypnu. Jo, dobrý, dobrý. Já ho pozvu. Čau, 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 čau. Jivr, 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 Jivr. Pane Jivry, pane, pane. Pavel se ještě napojuje. Ještě se musíš napojit. Jivr, napoj se. Čau, napoj se. On je offline, asi mu to nevidí. Jivre, dej si tyjo online, ne offline, to tam nepotřebuješ. To ti pak neukážeš. Já jsem taky jde online v Skype. Já taky. Dělej. Jako s tebou můžu volat, Luky. Ale hele, tak já jdu zatím na Roblox. Já to se nakážu. Je, já už mám replay a proč si zapínám druhý. Sem si dám váš chat. Já jsem to tam měl, ale já jsem musel dát přechod a to se dalo do druhé obrazovky a už jste to viděli. Tak. A půjdem... No, já tam žiju v OBE studio. A dávám jednu obrázku a koukám na celou obrázku. Půjdem na jailbreak, takže... No, tady to tam myslím, že připojí. Jo. Už tě to připojí? Ještě ne. Už jo. No, dobrý, dobrý. Můžu pohledat na prvští tu... ...to update, že jo. Tak jdeme za prisonery, jo? Tyva, ale mám takový problém. Okay.
že já když kliknu, tak ten váš chat zmizí, takže já musím udělat tohle. Zmenším si Roblox. A sem si dám i chat. Tohle vypnu. Trošku si zvětším. Update. Chcete po mě update? Jo. Stop, ty vole. Už já se poprvé to streamu volám. Už tak já moc nebudu. Tak. Dobrý, už vidím ten chat stále. Že já se ho trošku zvětším. Tak. Dobrý. Já se to ukázalo jako na mobilu, tak já se to na počítač. Na to koukat. Že jo, ono hlačí na počítač je u mě. Tak co, jdej do mobilu. Fucking update! Tak nebuďte trošku, jako nebuď to prostě, jo, ale víš co? Co na vás? Co na vás? Jo, já tě slyším dobře. Ale nevím, jestli tě bude asi... Jo, bude tě slyšet v OBCčku. Jo. Asi jo, asi. Já se kouknu, tak počkej. Slyším na vás? Jo, slyším. No, co ty slyšíš? Hele, to už... Promluv. Jo, dobrý, je tě slyšet na OBCčku, tady je, že tě jde slyšet. Zvuk plochy a ty, když promluvíš, tak se to zvýší. No, hele, když ještě já stojím, tak nemůžeš zavolat a já na to stojím prostě, ne? Dobrá. Tak co, tak když ti to přepojí. No, můžu. Já myslím na mě update. Počkej, jo, Ivre, tak já počkám. A přišel mi tady draky. Možná bude hejt trošku úplný. Možná půjdeme na Counter Strike, jako vy ho nemáte. Davide, nemluv, ničíš mi. Hej, Ivre napsal do chatu, Davide, nemluv, ničíš mi uši. Tak si to dej trošku dál. Já to mám dál. Já jsem na sluchátkách právě. Já jsem tady zavřený v nějaký budově, kde mě nikdo otevřel. Jej kartou. Pomoc. Jo, to je tady budo. Můžu pak někdo to... Mám... Tak jo. Když budu tak příští narazený, tak já nevím, co budu dělat. Budu dělat taky jednoz. A kvůli tobě se mi laguje komp, ty vole. Tak já vaši jen odběr, moc opatná. Vy nemáte tak výkonný počítače, nebo jako co? Já mám výkon. Jako i já mám výkonný, ale mě to bylo sekat. Když měl bych si díčku, jestli mě to sekl, když je mám výkonný. Nevím, jestli to neseklo. Ako, ještě půlka, ale už můžu hrát. Vypni Davida, jak ty má, vole, vypni, já si tě stlumím, zkusím si tě stlumit trošinku. Takže mě za nikdo jiný, doufám, to bylo. To je kuchyně, už já slyšíš, ne? Já už je vypsala. No, už to za chvilku bude. Už jsem si tě slumil, Davide, možná jsem i slumený já, ale já mám docela jako hlasitý, fakt hlasitý mikrofon. Jo, ne, jsi u mě jsem slumenej. Jo, seš, já jsem tě slumil. Když tak Ivre napíš, že jsem, jestli jsem ho už slumil, dobře. Au, Ivre, nemlad mě přesko. Dobře. On tam je? Jo, na tom, na čeho brýko. Kamo, Ivra, jo? On tam je? Jo, je, už tady, ale ne. I připoj se na ten, na Skype, jestli tam slyšíš. Ivra, dej si, jestli, kde slyšíš. Hej, jsem tu. Co jsi? Co jsi? Proč se ne? Co jsi? Pojď na Skype. Tak já s tebou. Jsem tu taky. Jo, dobrý. Já jsem tady nějaký v svičišti. Prej teď ne, tak okej.
Nevadí. Kámo, ale já se musím dát restartnout, protože já jsem tady uvězněnej navždy. Co? Já jsem byl tam uvězněnej. Je tady nějaký něco v šuplicích? Já ne. No, já nevím, že ukáž, nechci tě načípat, já se. Jsem takový, nevím, proč jsem tak červený. Robloxu. Co? OK. Jo, já jsem bez jedné nohy a bez noh. Umělám botu. Máš asi bůhlý. Tady seš. Ahoj, Davide, za tebou. Pojď. Dávaj. Čau. Taky jsi bez jedné nohy. U mě. Dobrý, už nejsi. Tyhle, to je se fakt lepší mikrofon. Lamy. Mě to vůbec nelaguje. No ale tobě ten mikrofon, ty nevoláš, že jo, na počítači. No, já nemám ještě mikrofon na počítači. Já tady jdu udělat jednou věc. Nějakou takovou. Ale, počkej, já jsem za tebou, čau. To budeš jednou natáčet nějaký film? No, já nevím. Už nedáš shift, jenem. Taky si říkám, už běžíš tak rychle, už. Prý, vrfou, jsem... prý, a my už tady, vole, venku. Dělej, nastup. Dělej, jo, jsem tam, dělej, jeď. On mě prý zlinu full. Ne, jo, asi někdo zatkal. A jo. Ej, Jivre, uteč. My tady teď jedem trošku. Tebe už asi někdo zatkl, protože když se koneš do chatu, tak už tam měl červený. Je tak nějak trošku těžší. No je úplně jednoduchá. Takhle se to dělá. Jak dělal? Ale tam nějaký týpex. Já si to prvá tím se otevřu. Open. Já už jsem to otevíral. Moje padne. Spadla mi věc, kterou jsem měl. Jedu. Dotín. Dotín. Spadlo. Ach, hej, umíš se tam trefit? Jo, umím, jenom já jsem trdlový. Já jsem před chvilkou vstal. Okay. Ok, tak já vystupuju. Já jsem fakt na tom. Do nevnitř hry. Jak tady mám stejný trička a stejný tepláky, že jo. Skoro stejný tepláky. Jivr furt píše, vypni Davida. A nevím proč. Protože jsem ho měl vypnout, když je host. Počkej, jsem vylez. Jeď na autě, kámo. A budeš střílet. Jo? No, vylez. Ty jsi mě lagnul se jsme. No, tak to se nemáš. Aby. Lego, ty jsi stál na místě? Jo. Aha. Ty jaký to auto tady jsou, what the fuck? Já už to řezu, kámo, pojď. Dělej. Krať to, jak se to krade, au. Fkem do toho mlač, a už se chcípl. Mí kdo vabil. Ne, tam jsou na zemi totiž laser, víš. To je asi tím. Hele, já jsem někde prdelej. Co se mi podíváš? Já vykrádám banku. Kde jsem? Ne. Jsem furtem, jo. Kamo. Když jsem to volala počítač, že tak to jsem tě mohl ukázat, kde to jsem. Hej, to já nevnám. No, víš, jak je ten kopec takovej? No. Tak já nevím, kde jsem fakt. Dobrý, tak po schodech nahoru, neřve, jo, tak to je úplně nepříjemný. Jo, ale já jsem tolik. A nemůžu jít doma. Ale já nevím, kde jsem. Jo, tak já jsem někde. Já jsem našel tajný bunkr. Au? Já jsem našel tajnýho.
Já jsem úplně nahoře. Kamo, jsi tady to viděl ty u mě, tak já... Kamo, já jsem asi... utek. Počkej. Já se tady beru zbraně. Já musím... Tvoje spadlo mi mikrofon, ale vyloupil jsem banku, kámo. Já nemůžu. A... Hej, tady je! Je nikdo jo. Je? Vykradl jsem to, kámo. Tady nikdo je! Oni to už vykradli! Jivre! Je to Jivre! Já jsem to vykradl, ale... Muž a nemůžu. Tady je Jivre! Tady je Jivre! A tady je policajt z Lamben. Pachá policajt z Lamben! Ramben, vole. Já mám auto. Já kam mám jas, prosím tě. Jo, Jivr. Jivr, ved mě, já nevím, kam mám jas. Jivr, tady to teď mě poslal v nápeč. Já. Já potřebuji jasný. Já už vidím, kam mám jas. Ale kámo, já jsem vykrat trošku tu banku. Za 2000, takže já už mám 3000. Měl jsi... No, já jsem tam tady půjď Jivrem, tak mi uteklo. Are you my friend? Tam někdo napsal. Jedu se dobrodružstvím. Hej, já vykrádám další banku! Jo, tak já jdu už. S mým autem. Doufám, že mi neviděla policie. Já vykrádám tu banku další. Jsem ve městě. Kamo, jestli ti to něco napíše, že jsem vykrát s někým banku. BOOM! Už to vybouchlo a já jdu brát peníze, kamo. Berem. Počkej, já mám auto lock. Já beru úplně peníze, kamo. Kamo, já můžu to. Dneska úplně kradu. Já tam můžu, nikdo jiný ne. Můžu, nikdo jiný ne. Tady je policajt! Kde? Já utíkám. Tady je policajt. Kde? Ne, mě chytil! Já jsem lek. On mě chytil. Jsem ve vězení. No a já jsem, vole, spoutaný. Už nemám svoje tisícovku. Ne? To by taky chytilo, je? No, mě chytilo. Mě taky, no. Protože jsem vykládal banku. 3, 2, 1. Jsem propuštěn. Dostal 500, protože jsem byl hledanej. Fak. Hele, já... Kde se? No, tak já ti něco ukážu. Koukej se na... Policajty! Co? Víš, kde je policajt? Necháš mě? On mi chce vykrát z kartu, utipni. Ty malej zbrde. Ne, ty nejsou zbrde, já jdu tady utíct do tohohle. Já tady jsem nějaký půjce, to utek. My tam dělali blbosti, nebo co? Ah, utek jsem Jivrovi a zastřelím ho. To... Tak OK, jsme tu pár takhle utekla, no. Jsme pár takhle utekla teďka. A proč to říkám, že jsi pouda vlastně? A já jsem píči. Že jo. Nevíš, proč jsem to říkal. Že jsem utek. Banda, která utíká. Auto, dělej auto. Chybí auto, a to kde jdu. Jo, můžu tam. A potřebuji auto, bacha. Nevidíš mě, doufám.
Nevím, já tady týpku. Elifa, nevidíš mi. Já jsem utekl, už jdu do města. Když tak, já tě jdu z toho, když tak. Keykartu má Jivr, nějaký týpek, který mi pomohl v bance. Jo, takže... Takovej slow motion. Já teda běžím tady. Tebo blesk. Já se prdám. No, já se učím díkem. Do naší základny. Do vaší, jo, základny. Já si beru i baterku. Tady někdo projel nějaký podesista. A my se nešimu. No, tak já jdu pro... Že utíkám. Hej, necháš mě, když jsem uzaklý. Ne, dáme pravit, když jsem uzaklý, tak mě necháš. Nenechám. Hej, tak já jsem uzaklý, ne. Streamuješ furt? Jo, streamuju furt. Jako lidičky. Můžete mi dát odběr? Vidí toho Davida stejně mele blbosti. Já taky mele blbosti. Hele. Já vím. A můžou mi dát odběr. Můžou mi dát odběr na můj kanál. Že jo? Počkej, proč mi nejdeš do popisu, prosím tě? Já nevím. Celý ne. Jako já tě mám po kartě. Když tak potřebuji vidět, kolik tam budeš mi odběru, jo? Ale... Čili u tebe vidět už 50 odběratelů. 42 nebo kolik. 43. Tak 43. Ještě jenom ode mě ti dal odběr. Ne, on by... Já jsem policista. To je jasný, že... Počkej, počkej jíme s tebou! Já nevím, jsme proti tobě. Dla. Ale, kde to tam projel, Davide? Může se provadit, jdu taky k tobě. Jo, všichni policisté. Mně se to laguje, jsem policista. Já jdu tady všechny zatknout u té banky. To prčís! Mně se to laguje. Když tak já se zvykuji bouchat do solu na koment. No já vím. Chápeš můj klasiku? Já jsem jak ment. Když tak nemám 1 milion. Zlubu jedeme. Ne, ty máš... Nevím, 0. 114. Já ho ustřílím k smrti. Skoro. Hele. To mě zabil. Pusej, tak já se tady odpojím, jakože boom. Vypl se mi celý Roblox, rip. Ty jsi odpojil? A jdu na něco jiného. Ale jsem furt na Roblox. Mindy, jo? Ne, já jdu zase na Roblox. Přidej mě, já to nejdu už. Já jsem mi kouzla byl na skoval. Ono mi to dalo jako běžně. Živu do sola. Tohle se vlastní. Neví, tohle je co je tohle? Ne, něco, co já umím. Lamborghini Tycoon třeba. Ne, já jdu tohle kam. Šenou. Možná ti to přijde na nějakou hru a já jim možná co dám. Ne! Tu jsem právě, že nechtěl chvilku. Počkejte lidi, já se jdu jenom vzít rohlík. Já mám hlad, já jsem ještě nesnídl. Počkej chvilku. Kámo, pojď. Si to tohle zahrát, tohle je dobrá hra. Oh.
přišel na něco. Je, já tam zase nevidím váš chat. Pojď X. Jo, zná to Jivr, takže dobrý. Tak se připoj. Ale Jivr už je. Je to full. Tak já to zatím si zahraju, protože já jsem to nikdy nehrál, ale snad to. Taky asi tady zahraju jednu hru teda. Dám na pánové bojčko, já jídlo. Asi tady zahraju jednu hru, no, ale je to prej to. Prej je to full. Který? Zahraju si jednu hru. Bojčka může, jo, jídlo, já se o to půjdu, jo. Teďka. Já si tady Tohle ti mluv na starý něco. OK. Takže čo? Ale nekončím ještě s Skypem. Tak prozatím někdo si ještě pojď. OK, Ailis? No. OK, jdu. Chvilku. Tak se připojí do party. Vytvořil. Jivr. Jo, dobrý. Já to nevím. Tak jo, tak já jdu teda na to flí, jo. Já si dám. Flí do fakalety, jo. Znáš to, víš, jak se to hraje, já vím. Vrála? Je, že tam je jeden hunter, nebo jak se tomu říká, má kladivo. Ty ho, ty, a jsou tam prostě runneri. Ten s tím kladivem tě mrdne. Ty spadneš na zem a odvedí tě do frýzu a ty umíráš. Jo. A je to beta. A může tě, no je. A může tě někdo zachránit. A když všechny takhle zvrazí, tak už prostě vyhrál. Já se tady plazím. Když tak shiftem se plazí. A jo. Já se k tobě doplazím, kde seš. Už nejdeš pryč z toho domu. Čau. Tady. Hele, tak za 10 sekund to začíná, tak jdem. Počkej. Já mám žádlo. Tady žijeme ještě. 3, 2, 1, jdeme na to. No a ještě se to musí načít. Ok, jo mě. Já vím to, ne, já jsem to tam taky dělal. Tak. Co jste? Já nevím. A co jsem na Survivor, prosím? Já vím, já jsem s tím kladivem. Jo, já jsem s tím kladivem. Ne. Jo, já jsem s tím kladivem. Necháš mě. A ještě jim. Počkej, volá mi máma, tak počkej. Počkejte chvilku. Ano? No, počkejte. Dojedu. Dostal jsem taky sníh. Tak já jdu pro vás, kámo. A pro mě? Ne, pro všechny.
Necháš mě jako posledního, prosím. Čekaj. Kde jste? Ha, já jsem to teďka prošel celý. A počkal jsem tě. Jo. No, on to neviděl, já jsem to šel rychle. Mě tam hackujou a já tam nemůžu, já nemůžu šachtem. Já tě placu. Nemůže. Já můžu šachtem. Já ne, já do Brajivra, pojď sem. Aaaa! Necháš mě jako posledního, prosím tě. Já nemůžu najít žádný komputer. Tady jsi, vole! Já jdu zmrazit Jivra. Jo, zmrazil jsem Jivra! Necháš mě? Ne. Do pěti, ne! Pojď se! Ne! Ne! Pojď se. Ty jsi mě chytil. Jo. Ne! Pojď za mnou. Ale nebo směj na chvilku. Ne. Musím být se jako na útes. Ne. Pojď sem, se mnou. Kurva, tady jsem tak. Nemravíš. A já na chvilku můžu být vysvobozený. Ale. Pojď sem, já vím, kde seš. Tak kde no? Já vím, kde. Já jdu pro tebe, kámo. A nevíš, kde jsem už. Ty jsem tě ztratil. Ty jsi mě ztratil! Oni kdo zachránil Jivra. Hele, já ti můžu ten nikdo je u mě. A je to nějaká holčina. Viděl jsi nějakou holku projít? Ne. Já jo, teď jo. A je u mě. Já to udělám se na obrazovce. A ty jsi kde? Ale, to je kde? Ne, ty jde malej pachanta. Já ti utek! Ale ne tak rychle. Já tě chytnu. Nechytíš. Nechytíš. Co když jo? Ty jsi mě ztratil, ne? Jo, ztratil. Ještě jo? Jo, ztratil. Já jsem dobrý rastu. Je tady nějaký počítač, kam pro tohle. Ne! Tady je Jivra! U mě. Jo. Tady byl Jivra. Hele, já jsem někde píči. Já nevím, kde jsem. Píči, pojď sem. Kdo? Já tě chytím. Kdo? Už tě vidím. A Jivr, pojď sem. Jivr je tady, já ho chytím za koule. U jaký koule ty žádný nemáš? Mám. A! Já vidím, jen dáme! Pojď sem. Puči. Buci! Jak to, že se nemůžu hejbat? Ke mně pojď! Kama, ty musel zdrhnout, že jo? Já vím, kde seš, pojď sem. Ne! Je to, že ale nemůžu sekat! Já nemůžu sekat, kámo! Já všude utíkám! Na to už mapu znám, to jsem tu už jenom vlastně hrál. Já jsem to nehrál. Proto tak to máš prohraný, já jsem to mistr. A nejceš. Jo, vy už jste otevřeli dveře, jo? Hajzlové malý. Já nevím, kdo otevřel dveře. Jsou, já je vidím. Oni je otevíraj! Pocen! Na zem běž! Ty holko, běž taky na zem. Vezmu si Jivra, protože můžu. Jivře, ke mně.
A kam tě vezmem, Ivre? Jo, vezmem tě tam. Pisa, Ivre, Ivre. Já jsem to otevřel. Ale já zmrazím Ivra. Tak, tady je. A jo, Ivre, já jsem říkal, že to jsem mistr. Ne, ty jsi měl jenom štěstí, že jsem tam nebyl. A ty jsi... A kým tě už mě jednou. A já jsem tě pak utekl. Zmrazil jsem, teda chytil jsem jednu holku, takže ji jdu zmrazit. Já vyhrál s někým, který je skill. A jak úžasně vyhrál s ním. Tak. Kdo vyhrál? To je jako, že já a ten skill jsme vyhráli. He's frozen. Jsem je dva zamrazil. Je, a, ale nás dva ne, já jsem vyhrál akorát. Ej! Já mám, že jo. Co když se nevyhrál? Vyhrál. A co když ne? Já a ten tejerský, já už jsme vyhráli. Já jsem je zmrazil u toho. Takový štěstí jsi měl na mě, ale na mě ne. Jsem říkal, že jsem to už hrál. Mám pravdu. Přijám, že jsme tady čeká už. Ale nějaký mapy budou nový, já jsem jenom tady tu, bohužel. Wow. Já jsem venku. Že v baráku asi tady chillu, tak. Hej, já vím, jak jsi dám zase nějakou mapu. Která tady už je nová. Nová je prison, víš. Já ještě nebyla. Nová je prison. Já jsem dal prison. Ano. Já mám půjdu hlasovat pro prison. Já jsem dal prison. Já papám. Jo, tak papi, a jdete prison. Prosím tě. Co streamuješ? Streamuješ? Jo, streamuju. Proč já nemůžu hlasovat? Tam už to je zahlasované. Ona vyhrála prison, ona vyhrála prison. Ne, já nejsem. Já nejsem, já jsem survival. Já to hackuju už. Jo? Se mnou, kámo. Co? Já můžu hackovat taky. A musím tam mít konat. Pojď jo, taky. Ty se tady hackuješ. Dělej, pojď taky. Dělej! Kde? Normálně takhle vedle toho. On vedle toho ještě. Tady, tady, tady ti říkám. A jo. Co děláš, Mr. Kevin? Hackujeme! Musíme to hacknout. To musíme vyhrat. Doufám, že to není Jivr. Že jo. Jivr je... O kurva. Jivr je ten. Dobré, dobré, máme, jdeme. Pojď. Nevím kudy. Já jsem ti jen tak ten našel, víš. Já jsem tam plel zase. Já jdu za tebou. Já se schoval do skříň. Já taky. Tady budu. Kde? Oh, ne! On to je Jíme! On to je Jíme! On to je Jíme! Já vím. On tě mě naše, pomoc! Vlastně já se pak můžu osvobodit, že jo? Já nevím, asi jo. Kde seš? Nějakým! Pomoc! Vedle v místnosti! Vedle v místnosti! Nevezmu! Vlastně Jivr je zákeřnej. Jivr je zákeřnej. Ne! Já letím pryč! Kam? Nestihne to, mám. Ne, pomoc! Že já píšu help! Ale my budeme všichni to. Nikdo mě osvobodil! Nikdo mě osvobodil, já to pak osvobodím, počkat. Nikdo osvobodil. Co? Já úplně rychle chcípám. Mě osvobodil. Tak!
Davide, já úplně umírám. Kde jsi? To uvidíš, na mé. A jo, mám tady, já už to viděl. Dělej. Já už mám jít na ruku. Je tam někdo? Dobrý, už mě někdo se vyhodil. Lá. Ne, tady je. Já jdu pryč. On mě tam dojde. On tam mě jí, jasno. Mě tam jí, jo? Jo. Ne, teď tady není. Kde? A já jsem mrtvý. Kde? Ne! Kdo to posral? Kdo to posral? Jivro už prý musí, kámo. Jo, tak jsme vyhráli. Ne. Jej. Ach jo. Ach, to jsem já. Ach, to jsem já. Tím ještě nebyl. On tady byl na Skypeu? Ne. Ale chodí do komentu, ne? No, že už musím. A čau, Vivra. No, čau. A jsem tu bude mi dva, teďka hrát. Já jsem host. Hej, jdem zase pro mapu. Já zase někam. Hej, tu mapu, kterou mám rád. Hej, tam je. Počkej, kde je? Já se za mě prtel, ne. Odkopám tě. Jo, ty tam seš. Yeah! Ty jsi asi pili. Když to budu. Hele, já budu teďka. Já jsem. Tam... Ty jsi! Mhm. Víš, opravdu. Prosím, nech mě jako posledního, když přežiju, jo? Ne. Tak se dělej. Stanko Panko mě volá. Píšu. Tak mu to nezvedej. Volám. Napsal volám. A streamu s kámošem. A ty tady mrdnu holku. Bum. Hele, když budu afektu, tak mě necháš, jo? Ne. A stejně já teď mám na provazu nějakou holku. Oooo, oh, to už je tajný, utajnil. Tady zavřu tu holku. Tady. Kde? Jo, tak ona je kousek ode mě. Já tě jdu hledat. No teď odevřu dveře. Nikdo. Tyže. Ne. Ona je kousek ode mě. Ona je právě že kousek ode mě. Ty tam jsi právě, že jo? Já tě hledám okolo. Ne, ty jde, on tam je! Potem. Jdu bokrem za tebou. Hele, ona už umřela. Ne, nebo ne? Davide, ona už umřela. Ještě ne. Jde jo, svobodil. Ty jo. Ne. Ale já, tam nikdo nebyl. Já jsem nikdo prdol. Kučí. Pojď sem. Ne. Nechytíš. Jsi do prdě. Pojď sem. Ne, prosím, nezamykej, nech mě pomědou ještě šanci. Ne. Ona už umírá, víš. Počkej, já jdu pro mě keška. Jsi zmrazenej. Jsi to poslední. Jí, bude karazovat. Co? Poslední a já jsem vyhrál. Já jsem o poslední.
Jo, já jsem vyhrál. Aha. Já jsem vyhrál, já jsem všechny zmrazil. Slyšíš to? Slyšíš to? A co? Jo! Kočku! Jo, já mučím. Robí! Vlomilo tlapkou, ještě vlobí. Ale to je, jak jsem mu vlomil tlapku. Pamatuju, neměl co hátat. A ještě žije. To je dobře. Děláš mi, že na mě podporu ještě, já dám na tebe podporu. Teď ti zrovna nenekám. Co? Teď ne, počkáš za chvilku. A tam máš kolem stovky. Ahoj. Zvedli jsi tě nějakou dobu odběry, nebo ne? No. Kámo, ale jestli teď zase budu jestli teď zase budu beast, tak já se pak posedu. Protože mě to za toho beasta nebaví. Já jsem už nebo beast. Jo, jsem survival. No. Já taky. Já jdu hackovat. Jo? Já už hackuju. Já taky jdu hackovat. Taky už můžu hackovat. Fakt. Prozradil jsem. Počkejte! Ty hackuješ? Jo. Pojď k tomu červenému. Já taky hackuju. Tak já kašlu na to. Já jdu k tebou. Fakt. Já tam jdu. Do skříně jdu. Možná jsem ho viděl. Buď si to byl ty, nebo nevím. Kde seš? Hnedka tam jdu k tobě. Tomu červený. Hej, kdo tady je? Ne, tady nikdo je! Tady nikdo je, já jsem ho viděl. A možná mě ztratil, ale. On si odtáhl tu holku a ne mě. O kurva, je hodně blízko. Ale neví, kde jsem já, ale. To je u mě potřebný. Já jsem se asi prozradil. Já jsem šel nikam do prdela. Jo. Kde jsi? Prdele. Já ho viděl! A já jsem prozrazený. On tě taky nešel? Já jsem tady úplně schovaný a mě nejde vidět. Já jsem v té skříni a prostě tam ležím. Já jsem čas se prozradil. Prozradil jsem se. Jo, tím červeným. A jsem píči. Tak jdu se zase schovat sem. Tak co, už tě chytá? Ještě ne. Jak už dlouho streamujem, nevíš? Nevím. Já jdu pro toho. Ne, už jde po mně! On mi nemůže odstáhnout. No, taky jsi zprk radě dostala. No já nehacku. Já jsem teď osvobodil týpka. Já jdu k tobě, jo, tě osvobodit. A chvilku počkej. A umírám docela rychle. Tak já už pro tebe radši jdu. A není nikde okolo mě, není. Nikdo mě osvobozuje. Dobrý. Mě osvobozuje. Jdu hackovat, zase hackovat tady to. Jdeme na všichni tři. Pojďme všichni tři na to hackování. To je pravda. Dělej, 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 Já mám z vás plno životu, mě ještě nechyt.
On je tady, on je ty tady. Ty vole, jej, zdraj. Ah! Já jsem Kýdil tě? Jo, já jsem na zemi. A už mě táhne. Dopryč. Já se zkusím to vyníst. Ne! Pomoc! Davide! Jo, vidím, kde jsi. Není okolo. Není. Nevidím ho tady nikde. Není. Vidíme to. Já úplně chcípám. Jo, dobrý, už máš svobodu. On je tu. Jsem chtěl trošku rozdělený, no. Já bych vám úplně pomohl, jak jsem nahejtovaný. Zmál chcípl jako já. Nechci mu chcípnout, to už nedáme. Ona tam je. Ne! Nechytne. Je moc pomalý. Dobrý, nechytně. Tak hekovaný. Nechytil mě. Já jsem hekovaný. Tam nebo hekuje. On je tady, on je u mě. Pomoc, Davide! Nemůžu. Můžeš, no a už jsem nechycený. Já jim dohekuju, já mu jdu pomoct. Ne, pojď mě pomoct. Víš co, protože teď jsem... Bum. Počkej, ne, to nedáme. Dělej, pojď do mě. Potřebuji. Jete. Jdu dohekujem rychle. Dělej. Já tady se pokaním. No to už nestihnám, já hekuju. Ne, pojď mě zachránit, vole. Víš co? On tady už byl. No a já jsem mrtvý, protože jsi mě nešel zachránit. Já nevím, kde jsi byl. Když to tam vidíš, vole. Oh, do piče! Jsem zamrazený. A je mi zima. Mě chytil. Fakt, já už jsem zamrazený. To je fakt musím. Ne, nesmí mě zamrazit, ne, to zkusí, hej. He, on tě tam, vole, chce chytnout, ale nejde mu to. To píši, ne! Už tě chce chytnout, ale nejde mu to. Jo, už tě chytne. Ty tam sebou máchal. Ne, já nechci tam. Jsem asi dead. No, seš, no. Tam ten druhej jde pro tebe. Jo? Nebo nevím. Ať dělá, rychle. Ty vole, jo, málo životku. Oni kam jde prostě. Jo, ne pro tebe. A dělej! Jo, díky, kámo. Jdu dobrý hrač, tady. A tam ten týpek běží... Kva, viděli jste ho? Ne, ale. On byl na konci té ulice, kde jste vy zabočili někam. Co u něho? Ne, nejseš, ty seš někde pryč. On hackuje, kámo. Kde hackuje? Nikde pryč. On jde asi k vám, on jde k vám. Já tam nejsem. No určitě tu už je vyhackovaný, ten jsme hackovaný. Já jsem ho viděl. No já. A já ho viděl. To je blbý, že tam svítí, co? On otevírá dveře. Komputerový. Hledá týpka. Oh, tady jsi! Já jsem zmrazený. Já už je můžu odmrazit. Ne, že? Nemůžeš, no. Ne. Já už jen jde. Kámo, ještě jeden komputer. A já ho hledám. To už je taky hacknutý. Tam jsem hackoval, já. Musel se ještě s tebou myslet.
On je tady! Tady, dělej, pojď mu pomoct! Dělejte! Pojďte, to vyhrájem ještě. Já jsem ho našel! On je u vás, blízko, strašně blízko. Jo, je u vás strašně blízko, kámo. On je tu. Jdu pryč. Je u toho kompu, kámo. Já jsem utekl. Takže. Ty chudáku, jsi tady. Schovej se. To tady sku... A do píče. Já jsem se bugnul. On je úplně u tebe, on vyjde do dveří, ale ne, jde pryč. Ne, on jde k tobě asi. Já se tady bugnul, on mě asi neodbugne, víš. On mě neodbugne. Ten týpek je úplně blízko u tebe. Já to vidím. On to neodbugne, já to asi nemůžu odbugnout. Já spektátuju, já tady mám vyskličit do toho hlavu, ne? Já spektátuju, víš. Vidíš mě hlavu, nebo ne? Nevím, ale je fakt, on je... Kdyby on chytil toho týpka! Přímo u toho zmrazovače debilního. Jo, tak já nemůžu ho vachat, víš proč. Je u toho kompjutru. A tam ten čeká. Harisusa. Googlej. Bugnutej. Zkus skákat k tobě. To nejde ani. Asi na čím nemůžu vachat, bude stejmoj furt. Jo, stejmoj. Půjdem pak na Minecraft. Zemřem. A půjdem pak na Minecraft. Já už jdu teď na Minecraft. Co já to líbuju. Už. A taky jdu na Minecraft. Já už taky jdu na Minecraft. Hem, když tak budu mít nějaký server den. Já nevím. Na jaký můžeš? Když si dám Nick David, tak nic dvě, tak můžu na FGčka. Ale budu samozřejmě vidět tvoji obrazovku. Ale dobře jsem to vyřešil, tu obrazovku. Zkus to dát pryč, já se na to podívám, jo. Počkej. Jako my jsme kedy ještě a na streamuje. Já to můžu pak někde sdílet, že jsem ještě na mobilu, že jo. Já jsem na mobilu streamu a na počítači hraju. Raketák. Já vím, devátá čokoládka. Aha, já jsem určitě devátou čokoládku snědl už. Já mám dva kalendáře. Já jsem měl taky dva kalendáře, protože já jsem jeden snědl. A jeden nechal. Mám pechu, to celý sežrám. Už mi nejde heslo, nevíte mi to? Ty jsi na SGčkách? Ne, mě nejde se zaregistrovat do Minecraftu. Jo, já jsem dával špatný e-mail vlastně, já jsem to byl. Počkej, chvilku na mnou. Jo, já jsem dával špatný e-mail vlastně, já jsem to byl. Počkej, chvilku na mnou. A to tam slyším. Hele. Jo, já jsem dával špatný e-mail. Hele. What the fuck? Na co jdem? Já mě nejde zapnout Minecraft, už jsem ti to říkal. Tak zapni Vares, ne. To je debilní. Já mám taky Vares, ale jsem spek novej. Už to jde, ty vole, už jsem to opravil. Já si zapínám Labi mod. Ty máš Labi mod? No mám, no, Labi mod. Oh. Uvidím tvoje pink, tvůj pink uvidím a řeknu ti, jaký máš pink. Aha.
My s nějakým labem od hacknul omlám do Minecraftu. Vím proč. Zase mi ho vyšili. A víš, co je vůbec labý mod? Já vím. To nejsou žádný chicken yes. Je to jak normální Minecraft, víš? No. Něco takovýho to je. Co jdeš? Počkej, ještě se mi nezap Minecraft. Jo, to by to trvá. No, protože se tam musí heslo, všechno, potvrdit se všechno, ne jako v SMS ti to zaprne. Já vím. Když to udělal, tak ti to trvá ještě díl než mě, protože ty máš low PC. To jde o sedmičku. Ještě, ty jsi přijdeš ke mně, tak já ti ukážu pak dvě videa, jak jsem natáčel na tom. Mikrofonem. S mikrákem. Já to můžu dokonce i postit na stream. Ne. Já už to asi ukončím, já nevím. A? Ještě, dáme ještě jednu hru na Minecraftu. Já už to asi ukončím. Takže čau lidi. Lidi, mějte se a u dalšího streamu. Ahoj! Čau!